Likeby Amylex, akciová společnost, je největším výrobcem bramborového škrobu v České republice a jedním z nejvýznamnějších výrobců dextrinu v Evropě. Pěstování a zpracování brambor na škrob má ve zdejším regionu více než stoletou tradici. Jedním z mezníků vývoje škrobárenství v Horažďovicích byl vstup švédského škrobárenského koncernu Likeby v roce 1994. Bramborový škrob se používá převážně v potravinářství. Jeho deriváty se uplatňují ve farmacii, ve výrobě lepidel a barev a v řadě dalších průmyslových odvětví. Výroba škrobu začíná nákupem brambor od pěstitele. Dodávka brambor je zvážena a je u ní stanoven obsah škrobu a stupeň znečištění. Následně jsou brambory unášeny proudem vody do sekce praní. Na separátorech jsou odstraněny všechny částice těžší a lehčí než brambory, jako například kameny a zbytky natě. Hlína se odstraňuje v pracích bubnech. Očištěné a vyprané brambory jsou na struhácích rozstrouhány na jemnou kaši, ze které se odseparuje vláknina a oddělí hlízová šťáva. Vzniklá škrobová suspenze se přečistí na pásových filtrech. Poté se škrob předsouší na vakuových filtrech. Konečné sušení probíhá v horkovzdušné sušárně. Celý proces výroby je řízen a kontrolován z Velínu. Škrob se balí do papírových pytlů či velkoobjemových vaků. Uskladněný je v moderních a prostorných skladech. Expedice je možná také do silokamionů. Ročně společnost zpracuje přes 80 tisíc tun brambor a z nich vyrobí přes 18 tisíc tun škrobu. Dalšími důležitými produkty jsou dextriny a ostatní modifikované škroby. Dextriny jsou termicky modifikované škroby, které se uplatňují nejen v tradičních oblastech, jako je výroba lepidel, lepení papírových dutinek a slévárenství, ale i v potravinářství. Dextriny se dělí na bílé a žluté. Liší se stupněm odbourání, rozpustností ve studené vodě a viskozitou. V současné době vyrábíme zhruba 30 druhů dextrinů. Laboratoř provádí důkladnou mezioperační kontrolu a sleduje kvalitu baleného výrobku. Kontroluje se nejen rozpustnost a viskozita, ale také barva, hodnota pH a obsah sušiny. Tím je zajištěna vysoká kvalita vyráběného produktu. Veškeré fáze výroby probíhají na moderních, plně automatizovaných strojích na špičkové úrovni, které obsluhují zkušení a odborně zdatní zaměstnanci. Likeby Amylex vlastní certifikáty, které potvrzují kvalitu výrobků a výrobních procesů. Prvořadým úkolem společnosti je vytvoření dlouhotrvajícího vztahu se zákazníky a nabídnutí maximálního servisu, tak aby byly jejich požadavky uspokojeny v co největší míře. Vyráběné produkty jsou vyváženy do mnoha zemí po celém světě. Dlouhodobé partnerství s pěstiteli brambor je pro společnost velmi důležité a zaručuje oboustranné zisky. Česká šikovnost a švédská kvalita. Likeby.